Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další reakce na nějaký šílený, úžasný momenty v Brawl Stars. Pojďme se trošku bavit v číslech. Tohle je, dámy a pánové, nejúspěšnější série na mém kanále. Už byly natočeny 4 díly, které mají v součtu přes 1 000 000 zhlédnutí a dohromady asi přes 70 000 lajků, což je extrém, S tím, že nejúspěšnější video téhle série má 26 000 lajků, to je video, který má téměř 500 000 zhlédnutí a myslím si, že se řadí mezi nejúspěšnější videa na mém kanále vůbec. Takže vás teď a tady žádám, pokud se vám tohle video líbí a chtěli byste další reakci, já vás musím trošku hypnout, já vím, že se to takhle dělá, jo? Tak bych po tohle video prosil 20 000 lajků. A jestli tady tak nebude, tak nějakou další reakci stejně natočím. Ale je snad největší číslo, který jsem si na kanále řekl. Hej, jako kdy jindy to udělat, jo, když ne v nejúspěšnější sérii, kterou na kanále mám. Takže tam běžte kopnout like, pokud mě ještě neodebíráte, dáma panové, což... spousta z vás mě neodebírá a mě to... A poslední věc, teďka jsem fakt strašně moc aktivní na Instagramu a dozvíte se tam spoustu zajímavých věcí. Mám tam dokonce fotku tadyhle z toho setupu a je tam spousta dalších zajímavých fotek z Brawl Stars ze zákulisí. Najdete tam prostě úplně všechno. Takže pokud se chcete dozvědět úplně cokoliv ze zákulisí mých videí, tak vám můžu jedině doporučit můj Instagram, který máte tadyhle a nebo dole v popisku. Merch na sobě nemám, ten v popisku, ale samozřejmě najdeš taky a my se jdeme vrhnout do dnešního videa, který je opět od mého oblíbeného tvůrce Olong Johnson. Máme tady showdown, je tady desítkový Primo versus trojkový Bow. Primo a klasický Machruje, já si myslím, že tyhle ty scény my už všichni moc dobře známe. A okej, počkej, tam došlo teda k tomu, že Bow si řekl, hele, tak pojďme se společně zabít do toho, jo, pojďme se společně zabít do mlhy, respektive já umřu, protože mám mít života a ty to prostě přežiješ a budeš se mi moc vysmát. Jenže, co nevěděl Primo, je to, že tam prostě ten Bow měl nachystaný mini a naštěstí mu to nevyšlo, tenhle z toho svině, i když docela bych mu to přál, jo. Ale výsledek byl teda takový, že se zabili navzájem. Máme tady Shelly, která úplně klasicky vyvraždí prostě celý tým, s tím, že následně tady máme Mortise a Erika, který byli ze stejného týmu jako Shelly a ty prostě měli úplně čistý hřiště a mohli se tam prostě jít a střelit toho góla. To bylo naprosto clean. Desítková Bibi versus jedničkový Jean. No tak Jean je hodně smutný brawler. Upřímně jeden z mých nejméně oblíbených, nemám ho moc rád. Každopádně, on to dokázal. No tak napůl, dobře, tak tady máme další remízu. Colt použil super abilitku na jednoho týpka, na druhého týpka, na třetího týpka. A jo, další triple kill, který se Coltovi moc povedl. A on to dokonce, o můj bože. Tohle už jsme tady v reakcích měli taky několikrát, on prostě hodil míč a mezi tím, co ten míč letěl, on prostřelil super abilitkou cestu tomu míči, který prostě doputoval do brány a dal góla. Máme tady letící Piper, která se dostala k Leonovi, který mu tam nahodila bomby a odletěla zpátky. To ale odletěla už tou super abilitkou, dává to smysl. A vypadá to, že vyvraždilo úplně všechny. Daryl versus Daryl, 4 versus 17. Všichni víme, jak tohle dopadne, musí to vyhrát ten čtyřkový Daryl, že jo? To je úplně jasný, teď jde jenom o to, jak on to dokáže, že jo? Týpek je AFK, aha, ten Bow, který byl v tom Darylovo týmu, vůbec nehraje. Nic, on je úplně odpojený. A protože tam ten Daryl byl v mlze, tak prostě umřel. A ten Bow se tam prostě chilloval, mu reálně mohl vypadnout internet. Prostě jenom stál v keři a vyhrál tu hru úplně celou. Máme tady Bounty a Gina, který teďka zabil Colta, čímž získal třetí hvězdu. Colt se tady spawnul okamžitě vedle něj a dostal zase přes zadek, takže Gina získal čtvrtou hvězdu. Colt, úplně ten stejný Colt, se zase spawnul a zase běžel to jedno okřoví a zase umřel. On to neprostřeluje prostě ten Colt, on tam prostě jenom běhá. Neběhej tam, jo, dobrý, už tě napadlo to prostřelit. Výborně, Ladybugu, výborně. Ale on docela dobře, ten Jean se dobře vyhejbal. 4x to zabil. Tak tohle, ale úplně... Puff. Máme tady zpomalení, já jsem to chtěl vracet, naštěstí je tady zpomalený. On se prostě pořád posouval. Ten Mortis prostě pořád letěl na dráze té bubliny a nechal se zabít. Co tu máme? Je tady moc věcí, absolutně nevím, co tady mám komentovat. Každopádně, Primo má 130 HPček. A je tady Tick, který použil svůj útok, kterýmu se Primo stihnul vyhnout a... OK, prostě přežil, vyhrál to se 30 HPčkama, velký borec. Shelly, klasicky, ta Rose si fakt myslí, že může zabít Shelly. Fakt si to myslí, když Shelly použila 3 super abilitky po sobě a tím to tam vyhladila úplně. Máme tady Franka, který se jmenuje Pedro čistou náhodou, použil super abilitku, všechno zastavil. Něco se tam stalo, co jsem absolutně nepochopil, takže si to ještě jednou vrátím. On to ten Spike nedal, jo? Počkej, on ten Spike nedal do prázdné brány. Sledujte Spike, jo? Nese míč. Přesně tyhle lidi chcete mít týmu. Většinou takový hráči v týmech máme, že jo lidi? Děje se to. OK. Tohle to byla nejspíš strategie, předstírám, že jsem offline a jo, vyšlo jí to. Zase Jean s tím, že je tady schovaný Leon v křoví. Nemá super abilitku, takže tady nebude hrát roli neviditelnost. Prostě vyskočil.
Ale pozor, pozor, on to vyhraje ten džín. On to vyhraje ten džín jak svině. On ho odpálil! Wow. Další bounty a teďka ten Daryl bude muset nějakým způsobem přežít. Nepřežil to. Prostě umřel a to dost zajímavým způsobem. Dvě bibiny se tady perou. Dvě bubliny tady letě a ta, jo, jasně, jasně, já jsem to chtěl jakoby říct a chtěl jsem říct jakože hej, jsem hustej, vím jak to skončí, ale už jsem to pauznul moc pozdě, takže prostě ta bibina umře, no, protože ta druhá bubina ji prostě stihla zabít tou superabilitku. Rico nese míč. V tu chvíli skočil overtime, nevím jestli to on to měl načasovaný, ale všechny překážky zmizely a gól byl úplně jasný a úplně čistý. Wow. Další Frank, vypadá to na další double kill, možná triple kill, byl to teda triple kill, s tím, že tady běží někdo čtvrtý. To je showdown, jasně, já jsem přemýšlel, jak se do 3v3 dostali prostě 4 hráči do jednoho týmu, fajn, okej, okay, moje chyba. No jasný, tak kdo to tady přežije celý, bude to ta bibina, vyvraždí úplně všechny, jasně, jasně, 954 HP, tady máš. Možná se ty moje predikce už trošku zhoršou, protože to takhle absolutně nedopadlo. Karlík se prostě roztočil. 6, 5, 4, 3, 2, 1, Daryl střílí. Piper odletí, to jsem přesně věděl. Piper odletí po druhý, Piper odletí i po třetí, ne, prostě ho smečla toho týpka. No tak teď chci vidět toho Prima, ok, Primo má super abletku, takže odletí, odskočí si, ale kdy a kam? Odskočí si na tu Piper, odskočí si asi po druhý, odskočí si po druhý a prostě to vyhraje. To byl duo showdown nejspíš. Colt pustil míč, udělal naprosto perfektní super abletku, kterou vyvraždil celý enemy team a pak prostě do prázdné branky zahrál góla. Měli bychom se všichni učit. Další Brawl Ball, krásný gól přes 3 odrazy, to bylo hodně čistý. 8-bit versus Poco, s tím, že... co se děje? On tam ještě někdo další? No jasně, že to neskončilo. Wow, na tohle to nemůžu říct nic jiného než wow, protože 8-bit využil svůj star power, extra life, a on se tam prostě spawnul znova, on se prostě respawnul, jako vy, když prostě umřete v tom Minecraftu. Mortis utíká před Piper. Piper nahazuje svoji superabletku, do který Mortis krásně skočí, ale stejně stihl dát góla, takže vlastně ta Piper dost pomohla. Dynamic skáče, první skok, druhý skok už tam byl, teďka skočí po třetí, po čtvrtý a pomůže mu někdo, pomůže mu někdo. Pomůže, ne, nepomůže, on to prostě vyhrál sám, zničil ten tým. A na blízko, což je prostě hodně obdivuhodný výkon. Ta Penina Tureta se prostě zbláznila a střílela úplně dopryč, OK. Máme tady Barleyho, který úplně zběsil a začal střílet všechny flašky, který měl prostě po ruce. S tím, že se k němu přidala Piper. Co? O čem to bylo? Ne, vážně, o čem to bylo? Máš míč před sebou, vybro, seber ho, seber ho! Ne, v pohodě, ona prostě stála jenom. 8-bit společně s Pem v Siegeu, nahazujou Turetu jednu za druhou, healujou se, jsou boostlí a oni prostě společně nepotřebovali robota v Siege, ne, oni společně tu enemy Turetu prostě rushli, ten enemy safe house, ne, já nevím jak se tomu říká, ok, prostě to zvládli ve dvou a to jenom proto, že měli oba super abilitky. Krásná super abilitka, bude druhá, byla druhá a tady byl krásný double kill, naprosto čistě, ok, s tím, že je tady ještě, ok, to bylo hodně random. Frank, klasicky, další triple kill, to tady máme docela často v těchto kompilacích. Tohle jsou hodně oblíbený klipy. A ještě dá góla s odrazem, že jo? S nádherným odrazem. To se mi třeba ještě nikdy nepovedlo dát takhle čistýho góla. Máme tady, jo, to byl jeden ten event, ale. Já už si nepamatuju, jak se jmenoval, ale máme tady Leona, který má 99 power cubů. A dává jedním tím shurikenem 4300 HPček, pokud jsem zahlídl dobře. Už ani nemůže sbírat další. Podívejte se, je tady robot, který měl 77 tisíc HPček a ten Leon sundal na dva hity. Fakt jakože extrém. Máme tady showdown, ve kterém je jedničkovej Daryl, který mu právě umřel teammate a proti němu tady je Crow a Poco, kteří mají po 11 a 12 power cubech. Takže masakr. Teď se tady všichni budou kamarádit, ale nějakým záhadným způsobem to Daryl samozřejmě vyhraje. Pojďme se jenom podívat, jak se mu to povede. On možná najede na něj. Jo, on super abilitkou na něj najede, na toho Poca. Překvapí ho, když bude mít málo HP. Překvapí ho. Ne, nebylo třeba, nebylo. OK, nechal se zabít. Oni jsou opatrný a prodlužují to. Takže je tady El Primo tentokrát, který si točí, ten nemá ale žádný power cube. Tady Crow si to chtěl pojistit, tak ho jednou hitnul. Já reálně nechápu, jo jasný, teď se El Primovi zase spawne kámoš, on se mu spawne na poslední chvíli. Spawnul se mu a ten Crow měl málo HP. Zona prostě hituje po tisícovce a v tuhle chvíli to vyhrál tam ten tým.
Wow, tohle to byla další reakce, dámy a pánové, na nějaký úžasný speciální momenty Brawl Stars. Doufám, že se vám to v mém podání líbilo. Pokud jo, rozhodně víte, co máte dělat, pokud ne, tak si můžete pustit tohle to video od začátku. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši pozornost, těším se na vás u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.